Tak znovu vás vítáme v hotelu Studánka, přivítala nás krásná kaple uprostřed lesů, krásný prostředí, výborná čerstvá zvěřina. No a budeme si připravovat svačinku. Co dneska provedeme? No, dneska tady máme jelení kostky, krásně nakrájený, a my z nich uděláme tu pomazánku jelení právě na ten chleba, nebo my to dáme jako kanapku k rychlému pak občerstvení, a takže si to někdo může namazat na chleba jako svačinu a my z toho uděláme prostě ty kanapky. No samozřejmě dívám se, ty kostky jsou krásný, úžasný, a když si už uděláme tu pomazánku a budeme mít třeba dva balíčky, tak já si myslím, že z toho by byly špičkový gulášek, co? No, špičkový gulášek taky. To znamená, i zpracovat můžeme tepelně, je to krásně připravený. Stačí jenom koupit a začít vařit. Tak Jaroušku, teďko nakrájíme tu cibulku najemno. Protože ty kostky musíme napřed podusit do měka, aby ta paštika se hezky do hladka vymíchala. Dáme tam i trochu česneku, protože každý ví, že královna kuchyně je cibule a král je česnek, že jo? Takže aby ten pár byl dohromady. Do hrnku si dáme trochu másla. Dáme tu cibuli s tím česnekem. Jaroši, můžeš mi otevřít ty to srnčí? Stačí ti jeden nebo dva? Dva tam dáme, protože dva, to bude mlejt, tak aby jsme v tom mlejnku nakrmili ten mlejnek trochu. Tady vidíte, to jsou krásný kousky masa, jo? Tak a můžeme tam přidat. Posolíme. Popepříme a přidáme koření. Tak, osoli jsme opepřili, teď tam přidáme naší směs na zvěřinu kořenící. My používáme hmoždíř, dáme jalovec, malinkou hřebičku tam dáme. Mozíku myslím, že dáváme i nový koření, malinko vepře. Nový koření je důležitý, aby to bylo čerstvý, krásně to rozboucháme, aby to bylo prášek, to krásně pak voní. A můžeme i skořici. Je i dobrý, když máte třeba sušený houby, tak i v tom možná si udělat takový prášek a malinko to tam dát, aby to dostalo takovou tu vůni po tom lese, že jo. A já bych ještě chtěl říct jednu věc, Mozík mezi tím to dělá, dáme to vařit. Ale jsme u velmi kvalitní zvěřiny a já bych to vzal jednu věc třeba mimo recept. Z takový siky udělaný tatarák je něco nadstandardního. To je 100% chuťově po všech stránkách lepší než z hovězí svíčkový, protože z ty siky je, to je pohádkový jídlo. Tak já už to mám tady krásně zatažený to maso, takže to podlejeme zvěřinovým vývarem. Tak. A no, přiklopíme a necháme v klidu dusit na doměka, jako, aby to doopravdy bylo měkký. Doma můžete použít papiňák, je to rychlejší. Tady jsme v profesionální kuchyni, my ty papiňáky málo kdy používáme, takže tady se to vaří klasicky. Až se nám to udusí, tak jsme si uvařili vejce natvrdo, obloupali jsme si rajčata, vybrali jsme z nich ty jadřince, tady máme papriku, tu nakrájíme na jemné kostičky, aby jsme to všechno pak semleli. A máme tady i měkký máslo, který pak tu semletou hmotu budeme zašlávat do toho másla, aby to bylo vláčné a dalo se to roztírat nebo stříkat. A samozřejmě, jak jste viděli, my ty rajčátka spaříme, stačí 10 vteřin do horké vody naříznout ta slupka jde dolů a vnitřek se vyndá, aby to nepouštělo už pak vodu, protože už to vařit nebudeme. Tak Jaroušku, já myslím, že už je to krásně měkoučký, nádherný.
Tak já to odstavím a necháme to vychladit, to maso, protože teď by to bylo strašně horký a vlastně to máslo by se nám tam rozpustilo a nebyla by z toho ta pomazánka, ale bylo by to prostě zdrcnutý. A samozřejmě, kdo spěchá, vodu, led, ponoříme, zastali omíchání. Takhle kolem dáme misku s ledem a s vodou, a ponoříme, tu ránu se nám to půjce ochladí. A samozřejmě v profi kuchaři používají takzvaný šoker, dají to do mašiny, během chvilky to mají studený, ale tady vaříme, jak se vaří doma. Takže zkrátka dá se to i takhle urychlit, když se spěchá. Maso máme krásně vychlazený, vidíme, že i ta šťáva je dost vydušená, hustá. Toho se nebojíme, to tam dáváme taky. Pak jsme to semleli všechno na rožku. A můžeme dvakrát, aby to bylo jemnější. Aby to bylo jemnější. Nebo to vezmeme takzvaným turbem, šlehačem, vyšlehat. No a budeme přidávat ingredience, které tam patří. Teď se odebereme trošku, aby jsme to zvládli, protože my to budeme zadělávat jenom ručně. Máslo, které má pokojovou teplotu, aby se dobře roztíralo. Přidáme ještě trošku pepře. Soli malinko. Tak. A pěkně to roztíráme. Kdybyste to měli moc suchý, tak tam můžete pak přidat trochu smetany. Tak mi tam trošku... Nebuď zas tak šetrnej. Smrni. Tak, ona nám to i dochutí do takové jemnější chuti. Tak, teď si naplníme sáček. Tak a o tu manžetu si krásně očistíme vždycky tu naběračku, nebo ten jazyk, jak my říkáme. Nemusím se ničeho bát. Nastříkneme vždycky. To je taky taková zásada i v domácnosti. Když máme třeba prkínko, na kterém jsme dělali syrový a dáváme už pak hotový, tak by neměl být kontaktu a bakteriím vždycky se používá buď nový, anebo si to na něco rovno takhle dáváme. Krásně, no zatočíme vždycky. Krásně, a to samé můžeme natřít chleba, nebo toast, třeba jenom můžeme veku. To opéct, přesně to. Sýr, zagratinovat, úžasný toastík. Rozdobím to takhle. Kunkvatkem. Nebo to chceš na tomhle nechat? To my tady to necháme. Necháme to na tomhle. A samozřejmě musí to mít chuť, ale i ten vzhled je důležitý, aby to hezky vypadalo. Maldečku tam takhle zabíkneme. A jinak vlastně tohleto nebudeme nazývat ani jednoubkama. My tomu říkáme sousta, protože si to vezmete rukou a sníte. A proto to máte název, že to je sousto jenom. A samozřejmě je to recept, který každý zvládne. A proto já říkám, zvěřiny se nesmíme bát, hlavně vařte a chystejte si to. Dobrou chuť.